to zmizlo. To je úplně boží, ty vole. Zadá se nic. To pozvonilo, ty vole, jako hej, nevím, jestli to bylo ono, jo. Fakt, fakt ne. Ukaž to číslo, ukaž to. Dones ten telefon. Jo, to je ono. Jo, je to ono. Tak, pojď to ono. To bude ještě lepší. Míše to zaplatí. My se budeme jenom dívat, ty vole. Pokud Freddy kývne, zaplatím, vole. Dobře, tak já se nepohodím. Jdeme, vypni to.